Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem ze hry Kingdom. Den 29. A jsme na tom asi neúplně dobře. Peněz, já vím, máte pro mě peníze, ale já mám plno teďka, nevím, co si mám koupit všechno. Kde jsme? Tady jsme. Jak to tady vypadá vůbec? Unavený jsme, no to je hrozný teďka. Ale lidi, běžte, dělejte! Bazejte. Pička. Jo, my jsme se tady takhle rozšířili a snažíme se dostat dál. Snažíme se tady dostat k tomu portálu, kde je obchodník. Hele, obchodníku. Tebe já si vezmu, víš o tom? Protože ať už budeš mít cokoliv, tak se to bude hodit. Vzhledem k tomu, že to bude docela špatenka asi. Teďka v následující noci, nebo... hele, jo, ono jak se to začalo stavit, tak... Aha, ono jak se to začne stavit, tak oni půjdou za tuhle zeď. To je teďka jako poslední zeď. Dobře. No. Tak už je noc, takže všichni se schovávají, tak to je dobrý teda. Bude teďka, vlastně teďka útok nebude, že jo, protože... Ne, přepadávají mi peníze. Protože... tam nebyl ten žádnej, že jo. Tam nebyl... nebyl aktivní portál. Takže by teoreticky neměl být útok... Kam? Hele, počkej, proč se stahujete? Vždyť útočej, proč se stahu... Proč odcházej, když na mě útočej? Útok je, ale bude takový chabej, že jo? To zvládnou tady hoši. Zapte je! No proto. Ježišmarja! Prej chabej útok a tady taková vobluda na mě jde. Zapte jí, složte jí! Vždyť se vůbec nedokážete trefit, vždyť je obrovská. Proč tam ti šli? Proč ten rytíř? Proč tyhle si idioti šli pryč? No, dej mi prachy, tyhle. To je mi teďka prdplatný. No, hurá. Takže to bude muset zase hezky dostavět. Prostě... nesmysl, že jo? Musíme to tady hezky takhle. Všechno. Tady máme kemp, tak tady musíme nabrat lidi. Tak běžte hoši, tady bude druhý kemp. Tady hlavně budeme muset obětovat nějaký prašule. Tak nevím, jestli má smysl, nebo ono asi smysl má nějaký, ale jestli bych to měl teďka dávat na druhý stupeň, protože tam můžete dát celkem, myslím, že 3 stupně, že jo. Tak běž. Tak, je tady ještě něco vzadu, tady už je jen portál, že jo. Ten už je aktivní. Není ještě aktivní. Tenhle není aktivní, tak to je zvláštní. Tak možná je aktivní jako ten druhý. Dobře, máme 4 lidi. To je málo strašně. Jak psal někdo v komentářích, je prostě lepší opravdu ty kempy držet co nejdýl. Respektive nezbavovat se jich, jo, tím odlesňováním. Protože ty kempy jsou pro vás strašně důležitý. Já nemám žádný stavaře, jo. Ty kempy jsou pro vás strašně důležitý, protože vám generují lidi. No, a to je prostě jedna z nejdůležitějších věcí. Jedna ze surovin, řekněme. Jo? Jedna ze surovin vašich. A když to... Tady mám 2 stavaře, no. 2 stavaři jsou málo, ale... To vám teda povím, šéfe. 2 stavaři jsou málo. Co mi přivezl ten? No jasně, kosy mi přivezl. To je od tebe pěkný, kámo, ale... Nevím, jestli teďka dalšího. Peníze máme. Já vím, že máte peníze jako šlupek, ale já je teďka nemůžu brát. Třebu lidi. K
krvavý měsíc, to je, prostě nepřijedu. Nedokážu ani z jedné strany na druhou. On jak je ten kemp ještě větší, tak vy pak už prostě nedojedete z jedné strany na druhou. No a tady to není ani dostavěný. No, to jsme utrpěli jsme... Trpíme nedostatkem stavařů, inženýrů, no. Už jdou na nás. Vemte si prachy. Tak, prachu máme teďka dost. Otázka je, jestli to bude stačit. Ježiš, těch je. No, tak to asi stačit nebude. A jestli vemte prašule. Ježiš, to je armáda. A lítající šmejdi. Tak to asi nepřežijeme. Pon prolítli, jo, tam není zeď, aha. Zapte je. Ne, oni mi žerou rytíře. A lidi mi žerou. Vemte si prachy, ne? Oni nechtějí prachy, oni chtějí lidi. Aha, no a inženýr. Ta hra mě opravdu ale někdy sere asi, jo? Opravdu mě někdy sere, ta hra. Den 30, no. Den XXX. Ale, sorry, vezmu vám všechny prachy, protože vy to nepřežijete. No, tohle se jako nepřežijeme. To je... To je na prd. Tady jsme to taky projeli, ne? Lehce asi. Ne, tady to vydrželo. Tady vlastně nikdo neútočil. To je fajn, tady nikdo neútočil. Ježíš, ta mince spadla do vody? The fuck? Proč? No, kůň je unavený, takže zase než se dostanu na druhou stranu, abych to tam... Zabili jste ty obry, nebo... Proč ti stavaři zase jdou sem? Třebuji lidi. Třebuji nabrat lidi. Zabili mi ty... Ne, nezabili. Ale ty nemáš prachy. Se ho vem. Tak. Co tady děláte? Kde je nějaký inženýr? Je tady inženýr? Není tady inženýr, co? Postavte tu zeď. Tady nikdo není. Tady je to prostě mrtvý úplně všechno kompletně. Tady mě štve, že na téhle straně je ta věž tak daleko od té zdi. To je... To je na prd. No, tady je to rozestavený. Tady nikdo nestaví, protože nemáme žádného inženýra. Kde jsou ty lidi? Ty lidi jsou vlastně mrtví, protože je unesli ty lítající šmejdi. Takže já nemůžu ani nabrat zpátky lidi. Tak tohle je docela špatný. Tohle je docela už hodně špatný. To je přesně ten moment, kdy víte, že jste v háji. A... Všechno to způsobilo vlastně, no, nedostatek inženýrů, no. Že jsem nemohl v rychlosti postavit to, co jsem potřeboval, ani teďka to nedokážu postavit rychle, protože oni jdou nalevo, že jo. To je to, že ta hra, že vy nemáte možnost jim přiřazovat priority. A tím pádem vlastně oni jdou asi na to, co je nejblíž. No, jdou na to, co je nejblíž. Nejdou na to, co bylo. Už mi to zase padá do vody, to je krásný. Nejdou na to, co bylo zadaný jako první ta práce. No. Tady taky prosím nikoho nemám. Jsme přišli o ty lidi, no. Ale tady mám nějaký vojáky ještě. Nalevo. Levá strana... No, oni ještě nabili ten katapult, který je k ničemu. Katapulty já nevím, no. Katapulty jsou asi docela na dvě věci.
Na dvě věci. Možná proti těm velkým potvorám jsou dobrý, ale řekl bych, že ze začátku asi se moc nevyplatí úplně je stavit nebo dávat do nich zlaťáky. Těma rytířem asi taky úplně nějak extra nejsem jistý. Opravdu to bude spíš chtít a obrovskou armádu lučišníků. Já teďka nemám vlastně ani kde rekrutovat, že jo. Kde rekrutovat lidi. Takže teďka je to opravdu jenom o tom dostat se co nejdál asi. I když je to v podstatě asi už zabitý tahle hra. Zkusíme se dostat na druhou stranu. Kůň unavený. Člověk by taky mohl mít možnost si upgradeovat toho koně, ne? To by bylo taky docela dobrý, aby vydržel díl, jo? Třeba ze začátku máme nějakou starou herku a postupem času budeme mít lepšího a lepšího koně. To by bylo fajn. Takhle je to k ničemu. Že nepřejdu ani to království. Tak, běžte hoši. Tady to... Je to stejně to zajímavý, protože v každý té hře mám jiný problémy. Tady se setkávám spíše... Tady se setkávám s tím, že nemám dostatek stavařů, nebo takhle. Chvíli jsem jich měl až moc, pak jsem jich měl, teď jich mám zase málo. Teďka zase nemám vůbec žádný lidi, který bych mohl, že jo, nějakým způsobem verbovat. A na druhou stranu mám zase spoustu peněz. Předtím, když jsem hrál, když jsem si to koupil, tak jsem neměl peníze, ale měl jsem spoustu lidí, že jo? Což se teda taky pak změnilo, protože jsem zjistil, že jsou tam ty lítající šmejdi, který vám unášejí lidi a to bylo docela na prd. Je zajímavý, že tady je teda 5 lučišníků, nebo no, 6 lučišníků dokonce a ani jeden z nich nešel na tu věž, jo? Až teďka tenhle ten tam šel. Jo, díky, já vím, hoši, ale to si zatím nechte. Protože to nějak jako nemáme šanci. Ty pro mě mají taky prachy. Vy máte peníze jako želez, ale tady nemám nikoho. Tady není vůbec nikdo. A počkej, ono tam je to dostavený, že? Vy jste to dostavili. No, jenže jsem to nestihl zase upgradenout. Tam jsou jenom obyčejný ty dřevěný. No, jasně. Už utočej. Ačkej, tohle to si vezmeme. Wow. Ne, běžte pryč, běž, vem si to. No. Oni útočí ale primárně na ně, oni... On ničí ty mince. On je ničí. A rychle pryč. No, tak to on to probourá. To je špatný. Takže poučení do příště, hele, já nevím, já myslím, že to nemá cenu tady prodlužovat dál. Nechtěl jsem, aby to bylo úplně extra krátký to video, protože to bylo tak blbě useknutý, že už od minula jsem tak nějak tušil, že to asi nedáme. Ale zase tam to by bylo moc dlouhý, tohle zase moc krátký by bylo, že, takže jsem to teďka chtěl nějak natáhnout. Každopádně, poučení pro příště. Ty krávo, to je peněz. No jasně, padá to do vody. Plejtvání. Poučení do příště, potřebujeme vybudovat pořádnou armádu lučišníků. 33. den, krásný. Potřebujeme vybudovat pořádnou armádu lučišníků. To je jedna věc. Potřebujeme teda ještě ze začátku zajistit si ekonomiku.
jako máme teďka, ale ekonomika je fajn. Dvě farmy, dvě upgradeové farmy, myslím, že na každé straně, že jo, protože případně, když vám zautočí na jednu, tak abyste měli ještě druhou, to je taky dobrý. Katapulty, na ty asi kašleme, myslím, že ze začátku rozhodně je to zbytečný. Nebo v ten moment, kdy vy dostanete možnost stavět katapulty, tak je to zbytečný je postavit. Mně přijde, že to splýtvání peněz, ty katapulty jsou v podstatě k ničemu. Když jsou zazdí takhle, tak střílej až za nepřátelé, takže zbytečně se vyplejtvaj. A ty velký potvory přijdou až časem. Chtěl by to spíš třeba balistu, která by střílela na ty lítající potvory. Druhá věc, nerozšiřovat se tolik hnedka od začátku, opravdu asi stačí se rozšířit na dílku té jedné farmy, jo, tady, že jak jsme teďka, tak by to asi stačilo, protože tím si zabijete ty svý kempy, kde verbujete lidi a ty potřebujeme, protože jak jste viděli, tak ty lítající šmejdi nám ty naše lidi unášej a my pak nemáme jak, že jo, je doplnit si naše stavy. A to je další věc a ještě jedna, rozšiřování, že jo, protože se musíme nějakým způsobem rozšiřovat, abychom se dostali k tomu portálu a ten případně nějak zničili. Tady vlastně můžeme dát příkaz k útoku. Zkusíme ještě dát příkaz útoku, já jsem to nikdy neskoušel, takže úplně nevím, co se stane. Uvidíme. Každopádně to dáváme teda takhle pozdě už odpoledne, podvečer, tak oni tam možná ani nedojdou, tak schválně, jsem zvědavej. Ale rozšířit se spíš asi na jedné straně, že jo? Spíš to držet a neotevírat dvě fronty na jednou, ale mít jenom jednu. Tu druhou hezky zabezpečenou. Tam držet pozice a tu první rozvíjet a dál se rozšířovat. A případně zničit ten portál a jakmile uspějeme, jakmile toho docílíme a zničíme ten portál, tak se přesunout na stranu druhou a tam zase útočit. Hele, ten jeden šmejt to vzdal hnedka ze začátku. Ale jak říkám, no. Ten útok přišel moc pozdě, ten útok asi musí přijít ráno. Nebo v momentě, kdy oni neútočej. Hoši! No. Takže takhle vypadá útok. Asi opravdu nad ránem ho posílat, nebo v noci, kdy oni neútočej, to je nejlepší. No, to zase šlo někam jinam, ten. Taj, hrdiný lučišník ho zničil. Ty bláho, on ho zničil sám? To je dobrý borec, možná ten katapult ho... Jo, ten katapult je na ty velký potvory, protože jak vidíte, tady není žádný shooter z toho katapultu. Takže jo, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuto sérii z Kingdom. A my začneme hezky od začátku a tentokrát se zkusíme dostat ještě dál. Tak se uvidíme někdy příště, ať už u Kingdom nebo u něčeho jiného. Tak čau.